Účelem tohoto videa je ukázat jednoduše klientům, jak si doménu jednak ověřit, jak si ji zakoupit, jak nám předat přístupy. No, mohli bychom to samozřejmě udělat i my v rámci Software Cookies, nicméně my věříme, že doménu by měl vlastnit jen a pouze ten jakoby podnikatel, ta osoba, protože ve chvíli, kdy přijdete o svoji doménu, tak vlastně digitálně končíte. Jo, je to velmi nepříjemné. Takže prosím, dávejte si na to pozor, nikdy respektive nežádejte po agentuře, aby vám zaregistrovala doménu, není to vůbec dobré. Pro účely tohoto videa budeme používat službu forbesy.com, těch služeb je celá řada, Active24, Pedos a další velká spousta. My máme nejradši Forbesy, přijde nám nejjednodušší, takže když půjdete na forbesy.com, zde si můžete rovnou hnedka ověřit doménu. Pak, když chcete třeba jaroslavhus.cz, tady máte ten postfix, tu doménu toho prvního řádu, dáte si vyhledat, tak už vidíte, že doménu nelze zaregistrovat, jo, už ji někdo zaregistroval. Tak máte na výběr buď nějakou variaci té domény, třeba jaroslav-hus.cz, můžeme se juknout. Tak tady se podíváme, že Jaroslav Hus to může, jo, to se dá zaregistrovat. Tady mi to nabízí ještě nějaké variace, což je v pořádku, protože když by vám třeba nešlo vaše jméno, nějaký jaroslav.hus, můžete vymyslet něco, co souvisí s vaším podnikáním, takže třeba Jaroslav programátor, nebo můžete vymyslet něco v rámci lokality, ve které podnikáte, takže Jaroslav třeba Praha, Jaroslav Brno a tak dále, jo, nebo Jaroslav Morava. Prostě zkrátka, abyste dostali tu doménu, která se dobře pamatuje těm klientům vašim. Ve chvíli, kdy už víte, jakou tu doménu chcete, tak vám doporučuji si kliknout tady do administrace například a tady je tlačítko zaregistrovat se. No a to samé může jít i tady skrz to tlačítko přihlásit a tady je opět zaregistrovat se a tak dále. No, těch způsobů je prostě více. Tady prosím vyplňte správně veškeré údaje, zadejte, zda jste fyzická osoba, nepodnikatel nebo podnikatel, či jste opravdu firma a budete muset si vytvořit teda nějaké uživatelské jméno a nějaké heslo. Což je pro nás velmi důležité, protože nám to na chvilku budete muset půjčit, to vaše uživatelské jméno a heslo, abychom vám nastavili všechno zdarma, abyste mohli používat e-mail zdarma, abyste mohli mít prakticky provoz toho webu zdarma. Takže mohli bychom vám i poslat nějaký návod, ale bylo by to velmi složité, takže na nějakých jako na hodinku nebo na 2 budeme prostě od vás potřebovat přístupy, ty nám dáte, pak si zase změníte hesla, aby už jsme tam ty přístupy neměli, aby nikdo na světě neměl ty přístupy a všechno je v pořádku. Až budete mít přístupy do té registrace, do Forbesy, tak se jednoduše přihlásíte, já se tady přihlásím pod svým velmi starým osobním účtem, půjdu do administrace, a to je tady, kam se chcete dostat. My, co od vás potřebujeme v rámci toho webu, který my pro vás připravujeme, potřebujeme prakticky jenom tedy mít tu doménu. Takže doména, zde si dáte zaregistrovat novou doménu, zde si vyhledáte nějakou tu vámi zvolenou doménu, já si tady dám na zkoušku jaroslavhus.cz, respektive takhle, jenom Jaroslav Hus. A tady si můžete vybrat, jaké všechny domény prvního řádu si chcete koupit. Jo? Ne už ověřovat, ale koupit. Já nechci ani jednu z nich, nebo nechám si tady CZ a EU. A prosím, opravdu si hlídejte tady ten košík, co máte dole, aby se tady neměli nějaké domény navíc. Jo? Oni se snaží, ono to je takové trošku jako občas nepřehledné, takže prosím, neplaťte nic navíc. Jo? Já třeba tu doménu EU nechci, co tady po mně chtějí. Nějakýho Jardos Pcher, to vůbec ani nevím, kde se vzalo, to je z nějaké cache. Jo, aby vám tady zůstalo, že prostě opravdu chcete jednu tady tu doménu, ta stojí 170 korun bez DPH, včetně DPH je 205 korun a můžete pokračovat jako objednávce. Zde na vás vyleze takové hrůzo strašné okno, jestli chcete nějaký web hosting, jestli chcete nějaký VP ready, jestli chcete e-maily,
Vy nic z toho nechcete, o to se my postaráme, za tohle vůbec není potřeba platit. Jo? Tak, takže prosím pořád si zkontrolujte, aby ta doména stála tolik, kolik stála v tom minulém kroku, aby to bylo nějakých těch 205 korun v případě CZ domény. Nicméně nutno dodat, pak, když budete mít třeba com doménu, EU doménu, tak samozřejmě tam se ta cena liší. Dáte pokračovat, tady byste si vybrali ten existující kontakt, pokračovat k rekapitulaci a zde už byste přišli k platbě, souhlasili a tak dále. Jo? Tím finálním krokem teda bude, že až budete v doménách, tak si můžete zkontrolovat, já půjdu do administrace, tady nahoře, dám si svoje domény, já tady mám třeba zaregistrované 2 domény, svcookies.com a gswps, a tady my vlastně jako potřebujeme, aby se tady objevila ta už vaše koupená doména, aby měla stav, že je zaregistrována v pořádku, aby jsme viděli tu expiraci. Jo? Na chvilku nám půjčíte tu doménu, respektive ty přístupy sem, my se postaráme o to, aby ty domény vedly tam, kam my potřebujeme, aby to bylo co nejvíce zdarma celá tady ta služba, aby vy jste se o nic nemuseli starat a my vám pak napíšeme zpátky, hele, máme hotovo, změňte si prosím heslo od tady toho účtu, my už tam nechceme mít přístup a je to.